Čauky, mělky, nazdar lidi, zdraví vás i na Deb a vítám vás u 41. dílu z mého seriálu Moje komické příhody, díl 41. Jak to vypadalo, že jsem zde něco ukradla, aneb pouze pro zásobování. No nedivte se, jestli vidíte, že jsem jako zmoklá slepice. Celkově jsem měla den blbec, tak to nějak shrnu, než se dostanu k věci. Nejdřív jsem šla na autobus o 2 minuty díl, pak jsem zjistila, že nemám plzeňskou kartu, protože jsem naštěstí si četla jen tak nějaký účet za tážu, co ještě byl v kafse. Tak jsem pak rychle letěla zpátky, autobus jsem stihla, pak jsem ale zase zapomněla doma boty, takže jsem celý den byla v botách, co byly o 2 velikosti menší, pak jsme končili tak pitomně, že jsem dobíhala autobus, ten 16 jsem sice doběhla, ale vzhledem tomu, že jsem věděla, že to na Opavskou nestihnu, tak jsem vystoupila na nádraží. Dobíhala jsem, co to šlo, div jsem sebou neřízla, autobus zase ujel a pak musím čumět hodinu. Takže jsem dotáhla přes celou Plzeň až na Opavskou z toho nádraží. Musela jsem jít i přes tu zatrasenou Rokycanskou, protože to tam nešlo nějak přejít do zatraseného kopce, jsem se musela tát a pak mě ještě stihnul ten liák, takže den blbec. Ale nás spíš zajímá, co se vtalo v pátek, když jsem s mýma kamarádkama Hankou a Týnou byla konečně na takové dánské jízdě, konečně jsme se viděli po 20 letech. A všechno, co se nějak tak koupilo, se dávalo ke mně do baťohu. Jenomže shodou okolností v datáčku zapomněli počipovat tu prodlužovačku. No, tak jsme teda pak šli do té Prazy, já jsem si nic teda koupit nemohla, protože to bylo tak kretensky, ano, do 17 let a mě už je 18, takže máš smůlu. No a když jsme teda pak šli do Deichmannu a já jsem tam prostě vždycky byla jako takový stojan, co tam leze a nemůže vlastně koupit vůbec nic, takhle jsem si mi počítala, no. A když jsme tam teda všechny tři vlezli, tak to začalo pípat, jakože jsme něco čmajzli, světlo se rozsvítilo, že se nás otočili, ženská ta se k nám už nedala, jako jestli jsme tam něco neukryli, a pak ne, no ty ponožky a tu kšiltovku, takže jsme pak zjišťovali, která z nás to pípala, tak jedna po druhé jsme teda prošli, hned jsme zjistili, že to pípá u mě, tak jako šok, protože jsme nevěděli, co se děje. Tak jsem teda vyndala všechny bobsech z tašky, kšiltovka nic, ponožky nic, já už vytáhla i to pivo normálně, nesuďte, 18, mám povolení, takže v klídku, v klídečku. A pak to byl teda ten kabel, ale jaké rozruchy způsobili. A pak, no to je dobrý, ona mi tady strčí kabel do baťohu a udělá ze mě pomalu zloděje. A proč a ne pouze pro zásobování, no to zjistíte za chvíli. Vzhledem tomu, že my s Hankou jsme někdy takový, jak to říct, aby to neznělo nějak idiotsky, no prostě takový nešikovný na nějaký jezdící schody. No tak jsme to brali teda po schodech. Jenomže my jsme vezli někam pro zásobování, my jsme to tam zamotali, že jsme ty schody nemohli najít. No. A tak já říkám tam, ne, to je pro zásobování jenom. A pak, honem pryč, než nás někdo uvidí. A tak to nakonec dobře dopadlo. A to bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se příště.